Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem za peníze. Ze hry peníze, ze hry Kingdom. Simulátor přepadávajících mincí. Výborný. Ty kráso, ne. Ach jo. Královno, otřes se. Tak to je dobrý. Jestli někdo hraje Kingdom a má problémy ve své hře s penězma, tak je mi ho fakt líto, protože já bych mu klidně dal, hele. Všechno vám dám, všechny, půlku peněz vám klidně dám, jako, nepotřebuju. Ale tady máme další kemp. Tak, to je všechno, co jsme chtěli na této straně, musíme jít zpátky. Tam počkáme asi u luků a naverbujeme, co to půjde. To je zase pitomý, že tam člověk může udělat jenom 4 luky navíc. Maximálně 4 luky, teda jako to nevím, koho to napadlo z těch vývojářů. Ale hoši, já fakt se mi do té peněženky víc nevejde. Tak. Jednu minci si tady vezmeme. Jo, nemáme lidi, no. No, my nemáme lidi vlastně. To je to. Kde jsou lidi? Tady jsou až lidi. Ty jdou pro rytíře. Ty si vezmou rytíře. Nemůžu něco ještě třeba upgradeovat nebo něco takového, jako za to utratit peníze. Kam vyjdete? Proč popouštíte levou stranu? Tam bude zase boj. Že jo. Ach jo. No, my to tady... No, tohle nemusíme kácet, já jsem vůl, tohle ne. Tohle musíme kácet. Kde jsou stavaři? Tady jsou stavaři, tady jich je. Dobrý, jdeme na to. Jdeme kácet. No, on už je noc, no. Tak pokácíme dva, to je jedno. Pojďte, vente si penízky. Jo, jak vás je víc. Vás je víc. No, mi zabijou stavaře, ale... Au, vemte si penízky a neserte mě. Au. Zapte je. Ježíš, ještě lítající parchanti. No, mi se berou zase lučištíky. Nech mě. Lidi mi se berou, všech... To je zase takový ten menší útok, no. To je naprd. Menší útok, no. Katapult! To jsou ty stavaři! Ach jo. Počkej, oni... Stavař, dělej. Natoč ten katapult. No, to je jedno teďka ten katapult, teda ale už. Šup. Kde jsou další lidi? Ty bláho! To se těžce nepovedlo tohle. Jsou tady nějaký lidi ještě? Tam je ten kemp, ale to je zase daleko, to nechci tak daleko. Musíme to rychle pokácet. Tak, šup, kácejte to. No, kácejte to. Ty to kácej, jsi tady sám. Tak, ještě poslední. Výborně. Postavíme věž. Asi jo, asi postavíme věž. Zase takhle tu dvojitou si myslím postavíme. Bude stačit. Tak, kem zmizí teďka, nebo až pokácíme tohle. Nemůžeme pokácet. Počkej, kam jdeš, ještě si neskončil, hele.
Ještě si neskončil. To bude pokračovat. Tak, tady nám to nějak prořídlo těžce teda. Tady bychom teda nakonec mohli postavit, no to je jedno. Jsem myslel tu větší věž, ale necháme to takhle, necháme to být. Kemp teda zmizel, jasně, to jsme museli akorát vypadnout z té oblasti. Jdeme kácet dál. Tady postavíme zeď. To by snad teoreticky nás mohlo zase posunout trošku. No, problém je, že tam ale není žádná... věž. Je tady nějaká zeď, u který je věž. Tady je další zeď a tady je věž. Tohle z toho by teoreticky šlo. Jaký je den? Předtím. Před měsícem. Kolik jich zase jde? To je hrozný. Je čím dál tím víc? Překvapivě. Ještě někdo? Dva? Lítající? Tady už jdou jenom lítající a obři. Dobře. Tohle co teda upgrademe, ať je to furt naplný. Musíme to udržovat. Tak. Ne! Já si furt myslím, že ty stavaři prostě v noci nepracujou, víte co? Stejně jako lučišníci, jenže oni pracujou, takže jsem přišel do dalšího stavaře. To je bomba. Takže můžu zase jet zpátky do... Na základnu, na základnu. No, na základnu v podstatě. A... Počkej, ale teďka po tomhle útoku by teoreticky neměl útočit nikdo, ne už? Respektive pak už je rovnou krvavý měsíc, ale... Teďka, no teďka je útok. Počkej, minule nebyl teďka útok, ne? Nebo byl? Jak to bylo? Já už nevím. By to měli stát zvládnout tady, hoši. Dělejte, zapte katapult pál. Ne, zapřed. Musíme teďka hnedka poslat. Teďka to zkusíme, pošleme hnedka. Zapte ho. Výborně, tak. Kdo tady ztratil vůli bojovat za nás? Dělejte, aktivuj se. Tak, výborně, útok. Tak, šup. Tady jsou... Ne, tomuhle to dejte. Ach jo. Stavař sem přišel, to je fajn. Můžeš upgradeovat mezi tím tohle. To je hotovej Legolas. Hotovej Legolas normálně. Můžeme rovnou ještě... Ne, to je ještě furt jakože upgradenutý. Tak to je fajn. A... No, oni tam nedojdou prostě, no. To fakt bude potřeba... To posunout celý. Oni to nestíhají. A ještě se zastavuju, aby mi házeli... Ježišmarja. Božínku. Třebu stavaře. A... Tak to je skvělý, takže na noc, při který se... Víceméně nic nedělo, jo, kterou jsme zvládli naprosto bez problémů, která byla v pohodě, tak tam byla celá armáda pomalu. Jo, všichni tam byli, se přišli podívat, jak to tam funguje. Ale před nocí, která je ta rozhodující, kdy opět se objeví na nebi krvavý měsíc a kdy nás zavalí nepřátelé, tak to jaksi všichni vypustili a jdou se schovat někam, nebo co já vím. Ach jo. Hele, zůstaneme asi tady a jestli jsme uspěli, tak to poznáme, jestli ne, to taky poznáme, protože tady zmizí ty látky. Tak. To máme stavaře dalšího, výborně, ty potřebujeme. Možná ještě uděláme jednoho, protože se bude hodit dva u katapultů a někdo, kdo bude stavět. Jo, už to je zase slyšet. Vy toho máte, hoši, vy tady svědomitě pilně lovíte a je po nich, dobře, takže okamžitě hnedka upgradeujeme.
nebo upgradeujeme, znova verbujeme. Tak. To je ta chyba, kterou jsem udělal minule, že jsem je hnedka nenaverboval a čekal jsem, až přijedu po tom, co se tam budu kochat tím bojem, že jo. A to byla blbost, no. Neměl jsem se kochat bojem, měl jsem rovnou upgradeovat ty luky. Ta první zeď padne, určitě si myslím. Ta první zeď padne, dostanou se dál a tam by to měli pak už ubránit. Tam by to mělo být v pohodě. Hold, to neuvidíte v přímém přenosu. Co se děje, uvidíme to až poté. Tu spoušť, která tam nastala, ale aspoň jeden bonus máme, tak jim to ještě upgradeneme, možná to ještě potřebujou. Sice nemáme žádný zprávy z fronty, jak to tam probíhá, ale myslím si, že upgradeovaný luky na super mega extra damage dělající luky a šípy, tak to se hodí. Tady si můžeme odpočnout. Mě zajímalo, co všechno zničili. A jestli už máme nový rytíře. Máme nový rytíře, to znamená, máme nový lučišníky. Super, tady jsou tři, tady jsou dva rytíři. Tady jsou... Aha, jasně, máme to tady až. Hele, pošle mi rovnou, protože příští noc není útok. Takže oni to možná stihnou dojít za tu další noc. No, já nevím. Aha, oni se dostali až sem! Tak to je špatný. To je hodně špatný, ale... To mi kazí trošku plány, já myslel, že dokázali zabít. Oni nedokázali zabít. A já musím mít katapultu dělat. Tady loví ty králíčky, mezi tím na nás útočí vobři. A musíme, no hlavně musíme jít pochytat lidi, jestli chceme ještě nějakým způsobem pak fungovat. My možná uděláme ten achievement těch... Hele, zvládli jsme to, super, rychle do útoku. Ale jste jenom tři lučišníci, to je blbý. Nevadí, musíme jít tady naverbovat zpátky lidi. Málo lidí. Nejsou lidi, musíme pobrat, co jsme ztratili. Tady to je prázdnotou. Tak. Oni možná většinu odnesli ty lítající, no. A, to je na max. Teď je asi nejdůležitější zachránit, co to půjde. To znamená, jestli stihneme ještě nějaký... Jo, tady je, super. Ber tu minci, tak... Ne, všichni to vzali. Super. Ještě někdo? Ne, jak to, že to je aktivní? What the hell? Jak to, že to je aktivní? Pak by to... Tak ono se to střídá, ale hele... To není? Jako dítě první noc po krvavém měsíci, tak by to nemělo být aktivní. A je to aktivní. Tak co to jako je? Co to je za bordel? Kde to jako jsme? Hele, kde to jako jsme? Dobrý. Tak, tady se to začíná tak nějak obnovovat. Což znamená, že... Jak to, že ty nemáš? No, to znamená, že oni budou útočit asi. To znamená, že my tady musíme vybudovat zase zeď. Stavaři jsou někde v háji. Možná bychom mohli vybudovat i zeď teda tady.
aby když tam ta padne, jakože padne při teďka při těch útocích, aby oni nechodili tak dozadu. Jasně. Dobře. Tak a musíme jít verbovat. Musíme jít vyrábět luky, kladiva a tyhle ty věci. Tady jsou nějaký stavaři. Tam by mohlo být docela dost lidí. Možná no, by mohlo čekat. Uvidíme, jestli teďka přežila ta naše jednotka. Snad jo, ježišmada. Přijedu a bude to zničený. Ne, dobrý, žijou. Další dva stavaře vezmeme a lučišníky tady nebereme. Tak. Pojedeme upgradeovat luky, když už jsme tady zase o ten bodík. Naverbujeme tady ty dva. Tak. Už to bude zase na jednom, ne, na dvou je to, dobrý. Tak. Přesně potřebujeme. Musíme být úplně maximálně připravený na všechno. Teďka hlavně, aby tam došli, tyjo. Jsem sice vyslal tak jakože... jen tak, aby se neřeklo. Hele, zatím žijou, tak... To je dobrá zpráva, ale já mám takový pocit neblahy, že oni ještě moc daleko nikam nedošli. Že jsou furt na našem území. Tak... to asi není moc relevantní ujištění, že... Teda ještě žijou. No snad se tam dostaneme včas. Se ještě trošku napapáme. A jedeme. Jo, tady jde lidi, to je dobrý. Tak, tady to musíme začít stavět. Výborně. Aha, už jdou. Tak to je bomba. To je bomba, tak to jsme přišli o zase o útočnou jednotku a tyhle ty lučišníci nám budou střílet akorát tak na naši zeď. Proč? Hele. Vemte si to. Vem si to, tak. Nazdar. To je lepší, než tam čekat. Ne, mě zase vezmou. Proč ti nestačí jeden? Nestačí. Zapte ho, hele. Vy dva, zapte ho. Dělejte, palte. Zapte ho. No, jednoho jsme zachránili. Kolik jich jde zase? 4, no. Tak to je. My to nedohrajem. Co my, já to nedohraju. Ten si tady chodí. Hele, já jsem přesvědčený, že to je ten obchodník, že to je vůdce těch šmejdů. To je fakt. To je jejich vůdce. Viděli jste snad někdy, že by oni na něj útočili? Že by ho někdy nějak zranili? Nebo mu něco sebrali, nebo takhle? Ne. Nikdy. Nikdy ani jednou mu nic neudělali. No, ten ještě střílí do naší zdi. To byste se z toho normálně víte co? Kde je stavař? Tohle co potřebujeme upgradenout. Katapult jde tam teďka, to je výborný, to je prostě výborný. To nebude tak jednoduchý. Rytíři jsou zase kaput. Tak. Ještě jedno stavaře. Tak. A zbytek lučišníci. Ne, dobrý. Díky. Tak.
Půjdeme naverbovat tady ty dva, co jsou tady na začátku. Jenom jeden. Tady není žádný druhý? Není. Je super. Ach jo. To není dobrý. Co je za den? 8. Ne. Stihneme to? Že bychom stihli poslat teďka ještě tu jednotku? Do útoku? Oni jsou tady až. To je blbý. To asi nestihneme poslat. Počkej, kde je ten? Kde je hranice teďka ta nová? Tady. To znamená, že se zase vrátila ta hranice, ne? Ty vole! Ne! A oni jdou furt dál. A ty stavaři, který to stavějí, jsou až tílenství za nima. Ne, hele, to bude všechno. Můžu to sejmnout. Takže já vám pro dnešek děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video s Kingdom, opravdu bolestivé pro mě. A snad se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.